až snažím se najít svůj a dá mi to plno práce, ale je hezký tu práci tomu věnovat. A daří se vám? Jo. Snažím se o to. Jaký je smysl vašeho života? No to takhle úplně se říct jako nedá, ale určitě by to souviselo s něčím jako poznání, hledání, snaha zasazení sebe do kontextu, který nebude tak bezesmyslný, jako je kontext lidské existence. V okamžiku, kdy vnímáme sami sebe jako ten jediný etalon, o který jde, když to takhle má člověk postavený, že já jsem to, o co jde, o co já kultivuju a o co usiluju, tak jak říkám, v horizontu pár desetiletí to selže, tento koncept, jo, u každého. Když máme nějaký obtížně řešitelný problém, jako třeba problém otázky naší vlastní existence, tak problémy, které jsou obtížně řešitelné, nebo dokonce i úplně neřešitelné, se dají řešit v okamžiku, kdy se nějak změní podmínky. To znamená, člověk může změnit premisu, předpoklady, ze kterých vychází,